Jej, bráko, pojď se jako, dělej, nežer to, ty furt jenom žereš. Taky se koukně, jak vypadáš. Ty to mluví, že jsi kámo. Ok, čau, já jsem Michal a já vás zdravím u dnešního videa. Dneska nejsem sám, ale jsem tady společně s mým mladším, dementnějším bráchou. Ne. Dneska tady mám pro vás takový menší video. Je to trošku jináčí video, než jste zvykli na tomhle kanále. A je to video... Kecací video s bráchou. Od něho. Každopádně, kdybyste chtěli Adamovo video, teda Adamův kanál, máte dole v popisku videa. Takže určitě mu tam nasázejte těch pár odběratelů. Tu brothers, ta už jenom... Držubu! Už jenom... Lidi, co mi začínají v naší době v popisku videa. Změním si kanál. Změním si kanál. Jako video, že? Adam TV. Adam Brothers. Každopádně, aby jsme se vrátili. Adam Brothers. Vrátili k tomu, co to, tomu, co jsme vlastně chtěli natočit. Nevím. Kecá si video o ano, tom. Ano, vím. Toto je taková menší série našich storyček, co se nám z naše... Story příběh. Co se nám stalo. Vím, že to teďka... Před 14 dněma. No, prostě před týdnem a dvoma dnama. Dalo by se to tak říct. Se mi stalo takový menší úraz, jo? Tak si můžete povšinout, tyka tam tady to vše jsou armu v chcít, au! Prostě! Byl jsem si minulý týden u doktora, mám to podvrknutý, dneska jsem tam byl taky a dal mi konečně tady tu píčovinu, já jsem měl minulé objímadlo a to bylo úplně na tohleto objímadlo, jo? Prostě, hej, vypadá shit, penis. Shit! A to noha mi bylo... to noha mi bolela ještě více, než mi bolí teď, jo? Takže to vůbec nepomohlo. A stalo se mi to tak. Pičovina. Stalo se to tak. Prostě jo, dělal jsem... Preco. Dělal jsem preco z takového blbého místa. A tam byl prostě kachlička. Na tu kachličku jsem měl dopadnout. Jenomže debil. Stoupl na patu. Dopad na patu. A noha jakože... Noha jako zlomená. Jakože nahned. Prostě to mám povrknutý. Na začátku to bylo podvrknutý. A on si myslel, že to je... V pohodě. Natáhlej šlacha. Prostě táhlej sval. Ne, on to byl podvrknutý. A dneska jsem zjistil, že to mám vymknutý. Že... Změřek. No, mám to vymknutý. Ty vole, to se to tím dál zhoršuje, zhoršuje. Takže mám teďka omezení 14 dní skákat parkour. Wow. A prostě, jo, když už chcete fakt jako, že skákat parkour, tak buďte na sebe opatrní a dejte si dostičku, já jsem si udal, nebo dal, už ani nevím, ale... Dal. Prostě jsem byl debil, že jsem prostě z toho, ten dopad, jo, prostě jsem dopadl úplně dementně, jo, prostě na krypla. Stával si to, ale... jak říkám, nebo jak říkal, skočil do préca. Kdo jsi šlápl na patu? To si ještě ten den vzpomínám. Jenom abych vám tak upřesnil. Jak křičel přes celý lesák. Jo, kdyby je to tady... tady to, kde my bydlíme, jsme na lesák. Přesný. A on přes to celý křičel, takže šlo slyšet úplně až za ní bytovce. Jenom tak pro info. Brácha na to, že má 11 let, tak já vám tady hodím takový menší prostřih. Místo jeho hlavy tady bude mít prostřih toho, jak Adam dobře skáče. Myslím si, že má strašně cool postoj parkour, takže určitě mu tam na jeho kanál hoďte pár lajčíků a odběratelů. Takže to máš ode mě takovou větší pace do propagace, ale buď ticho. Každopádně, tohleto video, tato story dopadla naštěstí pro mě dobře. Pro mě to mohlo dopadnout hůř. A myslím si, že toto video bychom mohli zakončit tím... Tímhletím, tohleto video. Buďte na sebe opatrní a važte si svýho vlastního těla. To bude vše. Jo, a ještě mějte se krásně. A ještě to řeknu. Nedělejte pičoviny parkouru. Nevím, platí se vám. Přesně. Takže děkuji, že jste se na to video podívali. Mějte se krásně. A poslouchejte starší lidi. Mějte se krásně. Už dovejte si světa. Letím. A ty buď Čuhu!